Magazín i Report vás zve na vyhlášení hudebních cen. Žebřík. Pátek 13. března, areál Depo 2015. V Plzni hrají Monkey Business. Marpo a Trouble Gang. Ňága a Ždorp. Michal Prokop. John Wolfhooker. A další. Moderují Marek Taclík a Iva Pazderková. Finálová show Žebříku bude 13. března v Plzni. Více na anketa žebřík.cz.